vidím drepovat Fomán a pána. Tak jsme na dovče Fománu u rodičů tady na bytě. Mám tady 5 minut pěšky fitko, takový americký. Je to na půl wellness, na půl fitness, taková v obchoďáku. A já mám vlastně 2 týdny do závodu, takže tady finišu přípravu v takových těžkých, horkých podmínkách, když se mi teda klimoška, ale já se stépotím jak prase, protože to vlhko je prostě znát, že ty výkony jsou takový zvláštní, no. Je to takový těžší všechno. A zase pak přejdu domů, ty vole, a budu bez ty. Takže uvidíme. Takže zkusím zachytit nějaký záběry z tréninku, jak to tady vypadá, jak třeba cvičí ostatní. A tak, no. Tak tady už je klimoška, jak je to dobrý. Ale už jsem... To chce, ne. A tady jsou Ománci. Radši vypnu na chvilku. Tak ne. Se ani nevšimne. Tak. Tady je vstup do fitka. Chodíáček na pána, tak jdem. Kardiozóna. Taký venče. Lepší tréninky. Razdy, jednoličky. Paníka. A já mám dřepy. Výhled na Maskat. Celý. Písek vzadu. No, jinak jsem si tady pořídil Amina. Já jsem si napsal BCAčka, což by mě krása asi rozšlapal, ale podle mě to jsou jedny z mála Amin nebo BCAčky, který mají smysl. Jo? Jsou tam elektrolyty, je tam citrulin, je tam glutamin, jo? Je tam B6, sodík, draslík. Jo, že tady perfektní při tom tréninku, protože tady se potíš jak prase. Ale je to masakrální, no. Takže podle mě dobrý produkt, tak jsem se tady pořídil a už jsem ho měl několikrát a vždycky jsem byl spokojený, no. Tak uvidíme. Jinak vlastně říkám, mám 14 dní do závodu a mám v plánu teď už těžší tréninky, vlastně nějaký trojky, 3x3 základní cviky a pak poslední tréninky budou už jakoby jaký submaximálky až maximálky. To mi právě vychází tady na Omán, jo, takže jsem úplně jako zvědavý, co tady zvednu, protože říkám, zvedá se mi tady trošku jinak, možná i hůř než u nás. Není tady taková atmosféra pro mě, takže nevím jaký výkony budou, ale to je těžší, to je větší zábava, takže uvidíme, co za sebe tady vymačkám, tak se to budu snažit dokumentovat a to už nemůžu ani mluvit, tyho. 40. Tak dneska jedeme na skútry, ale bydlíme nahoře. Ale dneska je volný den, regenerační, tak jedeme na skútry s Verunkou a s bráchou. Peťo, zamávej! Juhu! Že skútry jsou nejlepší vodní zábava na světě, ty vole. Kdo nezažil, vůbec neví. Je to nejčí pecka. Tak jdem na to. Jede to až 90 za hodinu. Máme tady vlnolam, takže to moře je jak normálně silnice, takže to budeš úplně rozkouřit. A když vyjedeš se ten vlnolam, tak tam jsou zase samozřejmě normálně vlny, takže na nich se dá i skákat, takže to bude pecka. Se zvedají na Verunku. Tak to je rozhulit.
Píčo! Píčo! Oh! 90 za hodinu, vole, brdát, vole! Oh! Tak čus, zdravím vás u třetího tréninku tady v Ománu. Už se mi to zkomplikovalo. Nevím, jestli mě bude slyšet přes ty repráky, ale malinko se nám to zkomplikovalo, že už dva dny jsem měl stračku a blitku, vole. Vypadalo to asi na úžech, nebo něco takovýho. Měl ze sluníčka. Takže dva dny jsem pořád nejet. Prostě strašný, jako. Nevím ani kolik kilo mám dole, prostě špatenka. I tyko mi je furt zlé, já jsem šel malinko vyzkoušet, mám v plánu nějaký ramena, nějaký tlaky, výrazy, ale spíš budu tlačit jenom nějak staticky, protože já jsem takhle lehce zhoupnu a už i voda mi jako chce jít ven, takže prostě to je dost blbý, no. Takže se to tak nějak dostávám. Nevím přesně, co to je, prostě mám nějak splašený celý trávení. Jo, zůstává mi jídlo v žaludku a tak dále, prostě, no. Ale říkám, vypadá to asi ten úžeh. Tak uvidíme, jak se z toho dostanu. Dneska takový testující trénink, protože další trénink mají být mrtvoly, docela těžký, což nevím, jak teda dám dohromady, takže spíše se odpočinu nějak, zkusím zregenerovat hlavně to trávení a uvidíme. No, tak na to, že ty vole jsou v takových strajdách, se podařilo vytlačit 2x90 na monetarku, což je pro mě takový letošní PR, jak se říká. A na výrazy teda už nepůjdu, protože říkám fakt, bych se asi po. No a teď si dám nějaký doplňky, a že tři série z chybů. Teď půjdu nějaký jednoručky, tlaky, možná jak ještě natočím, ale uvidíme a pak už jsem nějaký zadní ramena, ještě nějaký přitahy na záda, to už asi natáčet nebudu, to už každý zná, takže aspoň něco z toho dneska vyždí máme a uvidíme, jak na tom budu zítra, no. Jak jsme tady chytli lehký období dešťů. Tohle týden tady mělo být zhruba 35 stupňů, ale takovým ty dva dny je tady okolo 25 venku a dneska je malinko sprchlo, no, což není dobrý, ale verče tady skoro už mrzne. Tak dneska trénink číslo 4. Čeká mě mrtvoly. Skoro do maxima. Takže já se zvědavý, jestli vytáhnu, protože
sračka ještě přetrvává. A sám jsem teda zvědavej, no. Trhačky jsem si půjčil tady od nějakého místního hustého plšatého trenéra. Tak se nebudou fungovat a rozehřejem se jeden noto. Žádný mrtvoly se neobejdou bez pořádného rozehřátí. Pěkně prokrvit kyčelíky, ať nám to krásně odlepuje. Jinak teda dneska v Ománu pršelo. Prší tady asi třikrát do roka a zrovna jsme to chytli tady. Takže normálně byl docela slejvák. I na silnicích se voda držela, na kruháčích úplně kaluže, takže auta tyhle do půlky kol normálně ve vodě. Jak nějaký čluny, že byla celá sranda, no. Teď už zase svítí, už to zase vyjasnilo a už se pořádná popalovačka. Takže po tréninku se drhneme na chytání nějakého bronzu, když já zase budu spálený jak svině. A tak no, takže jen tak pro zajímavost. Teď na mě přišla paninka, tyjo, vlastně nějaká šéfová tady, jestli bych to nemohl trošku stišit, nebo respektive, jestli bych nemohl tu činku pukovat jemnějc, že já si se snažím co nejjemnějc, víš co. Ale to, řekla, že posilné ve druhém patře, že má strach o strukturu budovy, nebo co. Takže to, jsem říkal, že to, a jdu do píči samozřejmě, jako, že asi neví, kdo já jsem, ty vole. Prostě, že mi tady bude omezovat v tréninku, jako vole, že se připravuji na závody, do píči. Že asi tak, no. Ne, samozřejmě jsem řekl, že to, no, že se pokusím, vole, trošku jemnic, no, že se mi uvolňují trhačky, že to občas křápne, takže. Uvidíme, no, jdem pokračovat. Pomalý pokládání mě zabije, tyhle. Ještě v tomhle vedru. Já myslím, že stačí dát břicho, možná nějaký biceps na pláž a... finito. Kam jdeš, lásko? Na pláž. Fakt? Je to daleko? To co jo. 10 minut, viď? Cože? Ty vlasy mám strašný. Myslíš? Čo? Podle mě máš super vlasy. Jako Amazonka. Ty natáčíš. Vždycky natáčím. Tam jdeš, lásko? Na pláž? Jako ty, lásko? Je to daleko, bolej mě nohy už. Je to jediné mé kardio tady. Tady je hotel Kempinský. Ústaň. A auto. Kdybychom měli peníze, asi tak 50 tisíc navíc, tak tady můžeme bydlet, ale proto radši bydlíme u rodičů. Co je, seš, lásko? Spocená. Jak je to možný? Jo, a tohle to je auto, který jednou chci. To je můj největší sen. 5,7 litru. Krásný, pro celou rodinu. A je tam ta korbička zádu, která je úplně k ničemu a to je na tom to nejhezčí. Prostě úplně zbytečnost, ale potřebuješ jí mít. Fertig? Co? Willkommen und im TV-Programm Fliegen und Spazieren, ja, mit Jaroslav. In Oman, sie haben
eine große Plastik Palmen, ja, mit Antennen. Hm? Und Verunka habe gedenkt, ja, das ist natural. A naše stíny jsou krásné jako miláska. A přicházíme k pláži. Almouge Community Beach. Není tady skoro nikdo, jí? Ježišmarja, já se tady mám pocákalo. Lásko, byla bys celá postříkaná. Máš tady žabku. Jo, já mám jako žábu. Tak, tady je kempinský hotel s pravit pláží, která není jak ohraničená prostě s tou Community Beach. Máme celý Maskat vlastně, celý centrum. Až do Matrahu, do historické části a zádu jsou vlastně ty hory, no. Což každý si myslí, že Omán je jenom poušť, ale Omán je hlavně o pohořích a o horách. Až do 3,5 tisíc tady jsou, takže zdravím Jirku Tkadočíka s Mírou Kahánkem, můžou přijet a vylízt si pár kvělých hor. Je krásný, no. Máme pláž pro sebe. Tady za rohem vlastně bydlíme za tím hotelem. U rodičů mých, takže pecka. Tady jsou místní popeláři. Haló, kevádek. Nic, jsem pokecal s těma. S popelářema. Jo, tamhle startuje moje favorite Aero. Co tam je? Co to je? O, počkej. Díkobylka? O, halo, saranče nějaký. Halo. Kevhalak. Salam alaikum. To nebude vidět asi. Dobrý, no nic. Tak se jdem koupat. No a tady je neboštík Ježík, který si dneska nedal aktivy a proto zůstal na fouklej prostě. No. Chudák. Nevím, natáčím. Yes. Jak v hotelu? Jo. A je na střechu. Dobrý. Jsme na střeše. No jo, tak jdem. A tohle je naše střecha. Bazén. Výhled na východ. Kecám. Na západ. Tamhle na letiště. A na ty hory. Tamhle se štartuje další. Tak se jdem ještě dokoupat. Vzduř. Vzduř. Vítám vás na jednom z posledních tréninků na Dovče. Máme 10 dní do závodu. Tak zkusíme ještě něco těžkého zadřepovat. Uvidíme, jak to půjde v tomhle dusnu hnusným. Já se tady docvičuju a už ze mě chčije, jak zvola. No a včera jsem trošku byl benchovat, dal jsem taky vršek těla, jakož něco těžšího, ale jelikož jsem slabá chcanka na benchu, tak jsem to i nenatáčel radši, že jo, prostě se nebudu tady strapňovat veřejně. A hlavně jsem to chtěl vodit i intenzivně, no, protože říkám v tomhle vedru jít nějaký dlouhý tréninky, ještě tomu silový, fakt jako moc to nejde, no, bohužel. No a
Co dál? Co tady nemyslím moc. Jdem radši makat. Pět moje oblíbená rozcvička. Aktivace kyčlí na tomto vaginálním stroji. Doporučuji. Že dneska byly v plánu nějaký dvojky, nějaký 2x2. Normálně bych šel asi vyjíš, ale dostanu na 220, protože říkám, tady fakt ještě bez spotera na tý měkký ose, ty vado, jsou to samý výmluvy, no, ale fakt mi to stačí normálně, ty vado. To je nějaký těžký, ale to nevadí. Přejdu do Čech a budu ještě silnější. Takže druhá série těch dřepů z 220 nakonec dopadla na 3 opáčka, už jsem tady nenatáčel, zase jsem to měl bez zjištění, takže to bylo spíš v hlavě. Prostě já když netrénuju s někým, nebo nemám zjištění, nebo nějaký publiku, nebo nějakou atmosféru jako na závodech, tak jsem prostě slabší, no. Mám to, nemám to v hlavě nastavený tohle prostě, že mám jiný prostředí, jiný fitko, jiná osa třeba, čistě hned se mi ty výkony liší, jako jo. Jsem prostě schopný vytáhnout ty 290-300 mrtvolů, když je prostě atmosféra jak svině, nebo když natáčí tě, někdo tě hecuje prostě a tak, nebo ty závody, ale jakmile jsem tady třeba sám, takhle prázdný fitko, ty vado, jiná osa, dusno, tohle, jak se vrát za 200 pade, jako jo, protože prostě nejsem na to tak nemotivovaný vnitřně. Nevím proč, nemám to tak nastavený prostě. Ale zase pak na těch závodech většinou ty výkony jsou lepší, no, což je vlastně do finále ta lepší možnost, než pak být zklamaný, že člověk třeba tréninku táhne hodně a na závodech míň, tak já to mám aspoň takhle, no. No, teď už po těch dřepech jenom ještě dopumpujeme nohy, tak spíš regeneračně, protože jak je před závodem, má už nějaká hypertrofie nebo nějaký takové doplňkový cviky už jsou spíš na škodu pro mě, jsem zjistil, že mi to pak tu regeneraci zhoršuje, tak jenom také prokrvit na takovýmhle rádoby leg presíčku. No. No. Pak nějaký ještě lehký střed těla. A jdeme na oběd, protože bude luxusní domácí steak z tuňáka. Tady teď kilo tuňáka stojí asi 200 korun, což je extrémně levný. Jo. Normálně stojí třeba 5 kilo. Ale teď tady je zákaz vývozu nebo co, takže to má všechno hrozně levný, tak toho využíváme. Tak co, lásko, kam jdeme? Na pláž. Na pláž. Som nečekal. Kolik máme dní ještě, lásko? Je to poslední. Jsi smutná? Jo. Pak zase budeme v Čechách, ale mezi úžasnými lidmi, mezi přáteli, mezi společností bez falše a tak dál. Ty se netěšíš? Ne. Já taky ne. To nevidí. Pak, lásku. Vedro. Tobě je vedro. Já jsem říkal, že budeme v klimatizaci doma. Ne, ne, musíme si užít poslední dva dny. Do horka. Chytání ryb. Můžu tady chytat ryby. To jsi zrovna chtěla právě. Na večeru. Nebudeme mít nějakou.
jsme tady. Ale poslední tady není, viď? Jdem se smažit. Ty jsi opálená, leď už. Prvnuka je opálená, já jsem sýr, opět. Tak, já jsem všichni byl v Čechách smát, že jsem nikdy nebyl. Jsem tě zavídala. A to já seru, ale. Ne, asi. No. Můžu se dneska koupat, myslíš? Radši ne. Radši jsi vzala zpátky do skříně. A ne, jsme přeje jsme se koupat nemohli, protože byla zelená voda. Plná řas, ale úplně hustá. A. To tam neříkej. Jo, myslím, budu. Budu to říkat. A teď si brali normální kyslík rybám, prej, to psali na v ománských news. A ty ryby mě chcípali, takže tady právě byl vyplavený ten ježík, a tak dále, nějaký makrely, a tak dále, a tak dále. Taký středně velký ryby tady byly chcíplý na moři docela dost. Příliv je všechny přitah na pláž, no. No a v druhý den, jakože včera, to už všechno zmizelo, jak ryby, tak řasy, už jsme se krásně skoupali, no, takže nevím, co to bylo za krízu. Ano. Ty víš, láska, co to bylo za krízu? Nie. Ona to neví. Nic, já se jdem koupat, čus. Dobrý?